Přeji vám krásný den a vítám vás u dalšího ze seriálu mých videí motivačních výkladů karet, které jsou sice motivační, ale dost často se z nich pak stávají ty predikační výklady, protože se tím, jak se zaměříme na to něco ve svém životě, co třeba chceme, tak si to k sobě tak jako se do toho dostáváme, ne? Že se to přitahujeme, ale my se tím stáváme. My se do toho vlastně vnořujeme do toho. A tyhle výklady jsou takovou možností, takovou výzvou se o to pokusit a vnořit se tedy do té budoucnosti. Naladění na nový týden, tak zní téma mého výkladu. Bude to tedy týdenní výklad, časově omezený. Pokud se díváte v neděli, tak krásnou neděli. Pokud se díváte kterýkoliv jiný den, tak krásný kterýkoliv jiný den. Krásný den, který právě teď máte. A pojďme se tedy podívat na ten týden, který nás čeká od 4.11. do 10.11., co můžeme očekávat. A protože je to ladící výklad a nikoli jako plně predikační, a protože jsme tady v kolektivním nastavení a jakkoliv mluvím velmi obecně, ano, občas nekonkrétně, což je záměr, protože ty konkrétní věci si tam dodáváte vy. Ale přesto jsem vybrala 2 varianty, budou to tedy 2 možnosti a první možnost je tady ten nějaký béžový krystal nebo korálek skleněný a druhá je tady ten jako bílý, dejme tomu krystal nebo korálek. Takže první, druhá varianta, naladění se na nový týden, to znamená, jaké nové možnosti se nám mohou v tom novém týdnu naskytnout, čeho si všimnout, na co se tam soustředit nebo připravit, co očekávat. O tom to třeba právě bude. Tedy první varianta, naladění na nový týden, jaké budou nebo mohly by být možnosti toho budoucího týdne. Takže se podíváme, co první variantu tam v tomto týdnu bude tak nějak čekat, nebo co bude rezonovat. A milenci, to zní dobře. Buď to bude nějaké větší rozhodnutí, nebo to bude nějaké setkání duší vztahová věc. 7 inspirace, která bude možná o nějakých takových vnitřních jako dohadování se. Možná máme nějaké ty dohody, nebo máme nějaké ty dohady, ale 7 inspirace vypadá, že to bude jakoby v běhu, jakože se možná s něčím budeme energeticky konfrontovat, tak jako kdybychom rozšiřovali tu naši energetiku, jako kdyby právě v ten příští týden byl možná o tom rozšířit nějaké ty vibrace, být víc sám sebou a možná se může vám zdát, že to je něco jako buď a nebo, což jsou možná tyhle ty milenci, buď a nebo. A zároveň tady je to slunce, které tady takhle přinášíte, které nakonec tady zvítězí na konci týdne. Takže myslím si, že to může být týden, který bude docela dynamický a v určitém směru možná velmi zajímavý. Možná to o tom bránit nějakou svou pozici, protože tady bude nějaká takový jako buď a nebo, jako kdyby tam bylo nějaké přitažlivost, která vstupuje do vašeho života jako nějaké mocné kouzlo a té přitažlivosti je potřeba se otevřít. Protože tady máte si chránit to své vnitřní světlo, máte si chránit tu svoji vibraci, udržet si to. Když se bude dít třeba různé věci, tak přijmout, ano, tak děje se to, asi jo, ale já tady zůstanu v tom nastavení své mysli a já tady budu pozornost a energii věnovat tady právě tomu slunci. To je nějaká vnitřní statečnost. Jako vy cítíte to slunce, cítíte to sluneční kouzlo, bych řekla.
A vlastně jste silní tady a teď, kdy jste si možná už v něčem stali takový jako silní, že si prostě zrealizujete, nenecháte se odradit a zrealizujete se s tím sluncem to, co si zrealizovat chcete nebo máte. Vy se dokážete totiž udržet být sami sebou, udržet si tu celistvost a nenechat se něčím rozhodit. Ano, to je to téma. Je tady nějaká volba a ta volba bude souviset možná se vztahem, možná tam bude druhá osoba, kde může být pocit, že nějak třeba vás může naštvat nebo že tam se něco jako děje, je tam takový docela nějaká věc, že byste si měli poměřovat síly a možná, že to je ten klid v té tmě, zachovat si ten klid, o kterém občas mluvím, tak abyste si vlastně zachovali celistvost právě v tom klidu, abyste dokázali i přesto, co se děje, pro sebe zářit jako to slunce. Zářit v každé oblasti svého života nebo prostě zářit, dovolit si své duši zářit. A možná to bude ve vztahu. A ten vztah vám takhle možná pomůže se rozzářit. Každopádně bude tam nějaká taková aktivita, která nakonec dopadne ve váš prospěch velmi pěkně a myslím, že zejména konec týdne může být pro vás velmi, velmi pěkný. Je tam, protože řekneme, že dejme tomu jako kdyby každý ten týden byl nějaký nový začátek, sice jsme si ten kalendář vymysleli takhle my lidé, ale pojďme si to takhle uchopit. Takže kde teď potřebujete někde něco měnit, potřebujete nějakou změnu teď ve svém životě, pokud ano, tak kde? V emocích. Já si myslím, že vy tady se cítíte dobře a prostě se máte cítit dobře. Nebo se necítíte dobře a ta karta říká, uvědom si, co všechno máš, uvědom si, jak jsi bohatý člověk, uvědom si to, kolik tady máš úžasných věcí a je to možná o tom být, uvědomit si, že jste tady prospěšný, že tady máte spoustu, co máte být, z čeho můžete být spokojení, napojení a vám se tady fakt jako splní něco, že můžete být v pohodě a spokojení. Spokojenost a jako pohoda. Nenechte se tady bude něco, co vás možná bude chtít rozladit, ale vy se tady prostě rozladit nenecháváte. Takže ta změna je možná pro změnu si najít další důvod, proč si myslíte, nebo proč si můžete třeba podívat na ten týden jako na úspěšný. Co byste vlastně chtěli? Jak byste se v tom týdnu chtěli cítit? Jak byste chtěli, aby se ten týden jako vyvinul. A nebo to taky může být změna v emocích, změna v pocitech, změna ve vztahu, která ale pozitivnímu, která může být aktuální pro ten příští týden, pro vás. Co vás tenhle týden teda bude nejvíce motivovat? Jaký bude ten motiv pro vás v tom příštím týdnu? Co je ten motiv? Síla. Prostě vy tady jedete, vy to dáváte, vy tady prostě jste, vy se potřebujete sebe realizovat, vy se někde teď asi jako neschováte nebo nechcete schovávat. A myslím, že ten týden s tou hlavní motivací může být právě o tom, že vy máte tady odvahu možná měnit tu realitu k lepšímu, být tady otevřen novým možnostem. Tahle síla totiž neznamená, že jste nějak jako silní a všechno dáváte. Ta síla většinou přichází po zkušenosti s nějakou překážkou nebo s nějakým problémem, kterou tady vyřešíte, kterou zvládnete, kterou prostě nějakým způsobem zažijete, prožijete. A ten prožitek, ty zkušenosti vás tady dělají jako silným. Praktické dovednosti a znalosti, jak se říká, nejsilnější je ten, který umí ovládat sám sebe, toho lva, kterého máme v sobě, tu vášeň, nenechat si ho úplně jako
skrotit a utápnout, ale na druhou stranu nepodléhat těm pudům a nepodléhat tím, že naskočíme hned na první vějíčku, která se nám prostě snaží rozhodit ten den. Je to klid, je to sebevědomí, je to rozvaha a zvažování, jestli vám to stojí nebo nestojí za to. Takže vy teď jednoznačně týden, který vede k vašemu osobnímu růstu, k nárůstu vašeho vlivu, možná i vlivu společenského vlivu, možná tady zvládnete překonat něco, co je vztahové, možná tady obrovská přitažlivost, i fyzická přitažlivost, takový zápal a takové to uvědomění, že ta životní hra vás prostě baví. Takže to je motiv síly, který je tím hnacím motorem, což může být i nějaká vášeň, obrovská vášeň pro něco, kdy si uvědomujete, že tady máte možnost tu sílu vaši užít pro nějakou dobrou věc. Takovou věc, která je sobě snoubí částečně možná nějaké protiklady, například trpělivost a zároveň nesmlouvavost. Nebo je to poselství, že tady máte nějaký velký cit, neochvějnou lásku a ta láska neznamená slabost. Protože tady to, že jste třeba velmi jemní a v tom vztahu jako lásky plní, tak tady už to nelze zaměňovat se slabostí. Protože vy si prostě půjdete se sebe důvěrou a rozvahou dál, aniž byste potřebovali k tomu něco jako násilím nebo agresivně vyřešit. Vy to nějak zvládnete tou klidnou sílou. Takže opravdu trvejte si na svých přesvědčeních, trvejte si na svých tužbách, a naslouchejte takovému tomu hlasu, kam vás to srdce táhne, do toho flow, do toho, co vás baví a nemusíte se na to jako ptát, prostě to víte. Jaký malý krok můžete udělat směrem k vašim cílům? Jaký je tam malý krok, nebo co tam je za informaci, kterou bychom měli nebo mohli o tom malém kroku vědět? No, malý krok velkého muže, malý krok pro lidstvo, velký krok pro lidstvo, imperátor. Podívejte, z 6 karet 4 karty velká arkána. To bude výživný týden, ale v tom nejpozitivnějším slova smyslu, kdy si myslím, že se můžete tady upevnit, dostat se do nějakého vlivu, do nějaké jistoty svojí, do toho, že se tady umíte rozhodovat, jste tady nastavení i vůči okolnostem reagovat harmonicky, velkoryse, ale s nějakou autoritou, s nějakou strategií, s pragmatičností možná i. Takže tady něco dokážete ovládnout, protože síle ovládat a imperátorati je to jakkoliv karta beraní, tak tohle to je ta potřeba jako ovládat, ukázat se, projevit se, propsat se do té reality, co ve mně je. Já tady mám plány, já se potřebuji rozvinout, já mám tady cíle, já tady mám záměry, já jich chci dokázat, jich chci dosáhnout. A je to o tom, že tenhle imperátor úplně jako neustupuje moc, protože tomu patří ten svět. Ten tady prostě, aniž by zase používal nějakou donucovací techniku, jemu stačí ukázat. Imperátor většinou je člověk, který, když jenom jako jemně, minimalisticky musí naznačit, nebo potřebuje naznačit, co zrovna chce. To znamená, že to je velmi, velmi zajímavá karta. Tady v tom kontextu ještě navíc vidíte, jako kdyby takhle brnkal po strunách ve vibracích a je v tom radost toho tance životního.
Radost toho, že tady někdo má dost a dokáže obdarovávat ty druhé, protože s tím, jak pomáhá druhým, tak pomáhá i sobě. Myslím si, že tenhle císař, a možná jste to i vy, jdete tím krokem, že slyšíte tu symfonii života, že máte nějaký větší plán, který je navázán na nějakou vaši vizi, na to, že tady prostě máte záměr a za tím zájmem si tak jako tančíte rozhodně, tančíte dál. Takže to bychom měli imperátora. Já si myslím, že tady i pokud jste nějak jako šéfové nebo pracujete jako lídři, jako nadřízení, tak tady velmi dobře můžete inspirovat a motivovat ty lidi kolem vás, aby odváděli dobrou práci, protože se tady o ně staráte, protože tady se staráte jak o sebe, tak o ostatní. A právě jako kdyby se dostáváte na ty vrcholky těch hor, zvládáte tady vystoupat tam na ty vrcholky hor a možná ovlivňujete svou autoritou ty ostatní. To znamená, že ano, váš cíl je teď ten možná nějakým způsobem ovlivnit lidi nebo ovlivňovat lidi. Malý krok je zůstat sám sebou, zůstat rozhodný, zůstat pevný a ukázat se ve své síle. Takže já si myslím, že malý krok je dost velký krok v tomhletom smyslu. Směrem k vašim cílům držet se těch cílů. Vy ty cíle tady máte a jen tak ukažte se konečně. Podívejte, jestli jste se tady schovávali v té tmě, tak je na čase tady rozhrnout oponu, aby světlo mohlo vstoupit nejen do vašeho života, ten zdroj a záře, ale i do života třeba vlastně vašeho okolí nebo do toho kolektivního svitu, rozzářit to tam přispět k tomu. Je tam něco, co vám může v tom příštím týdnu přinést víc klidu? Nebo tam bude ten klid, nebo na něm budete nějak ještě potřeba pracovat? Podíváme se. Je tady něco, co vás bude ještě více vést k nějakému klidu? No, já si myslím, že tady je to o cestě zase, velká arkána. Tohle je o tom, že znáte to, že když máme třeba strach, nebo jsme nervózní, nebo cítíme trému, tak většinou je to před tím, než něco začneme dělat. Ale jakmile už se dostaneme do toho pohybu, což je právě ten vůz, jakmile začneme se pohybovat tím směrem, jakmile se vlastně dostaneme z toho, že už si zatím jedeme, jsme na té cestě, tak najednou ten strach mizí. A najednou jako kdyby právě ta akce, to, že vy jdete a jste v té akci a realizujete tady ten záměr a jdete si zatím, pevně si jdete zatím, co je vaše slunce, co je vaše přesvědčení, tak možná tady to, když přestanete sedět a nastoupíte tady na tu cestu, někam se rozjedete. Ono to skutečně může být tak, že více klidu vám přinese nějaká cesta, nebo cestování, nebo se přemístíte někam, nebo někdo zdaleka k vám může přijet a přinést vám jako nějakou zprávu, která vám přinese klid nebo pohodu. Takže to si myslím, že je, co vám může přinést více klidu. To, že jste tady na cestě, že to začínáte prostě jako řídit, nebo se rozjedete. A nepřemýšlíte o minulosti. Že vlastně možná tu minulost tady necháváte tak nějak za sebou a zamrzlou. 5 emocí a 9 emocí. Každý má v sobě z nás nějaké ty svoje smutky a svoje zklamání, to k životu patří.
Ale co máte dělat s tou 5 emocí, aby vám to přineslo více klidu? Co s tím smutkem víc dělat? Nechat ho rozplynout v čase, nechat ho rozplynout v díle, které je třeba nějak nadlouho, nechat ho rozplynout v tom, že vy jste tady zaseli někde nějaké semínko, něco už jste začali dělat a ono to chce nějaký čas, nebo uvědomit si, že ten čas léčí, opravdu tak to je, a neotvírat znovu zbytečně to, co už vlastně bylo třeba nebo je skoro zahojené. Tady čas vám přináší, hraje pro vás a čas vám tady přináší nějakou sklizeň. Ale chce to uvědomit si, že ono to nejde jako hned a nechtít všechno hned. Uvědomit si, že to je nějaký proces. Jaká energie by vám měla hodně věcí jakoby pomoci vyřešit? Ta energie je pravděpodobně nějakou energií ztráty, nějakou vlastně energii na základě třeba nějakého vašeho, a tady to možná vypadá, že to souvisí s minulostí nebo s časem, v čase, to, co v časem vás tam třeba nějak deptalo nebo vám způsobovalo nějakou emoční bolest nebo zkrátka znejisťovalo vás, možná i něco klidně z dětství, tak to je, vy jste teď jako velký chlap, tady je prostě muž, imperátor. Ono to může být i ženská karta, ale tady je o to uvědomit si, že všechno to má nějaký význam a život nás nikdy nepostaví do situace, která by nás měla udělat slabším. Ta situace z vás nebo z nás může udělat toho imperátora. To, že se tady uvědomíme něco, co nechceme, co nás třeba nějaké strádání emoční, tak díky tomu si vlastně daleko lépe dokážeme formulovat a uvědomit, jak se chceme cítit, co chceme. A ta zkušenost nám právě může dopomoci k tomu, abychom se dostali do nějaké hloubky, která pak vám dává sílu. Ale co vám teda má ještě pomoci za tu energii? Jak tomu mám rozumět? Nechat to být dvojka, nechat to být, dokázat být klidný. Dokázat být klidný i vůči, a tady to mě vypadlo teďkon, dokázat být klidný i vůči, nebo klidná vůči nějakým takovým, že ty myšlenky chodí, často jsou to myšlenkové vzorce, které chodí, my nejsme těmi myšlenkami, my je můžeme jenom pozorovat, nebo je klidně můžeme jenom pozorovat a říct si, aha, to už tady bylo, to znám a teď na to nemám třeba čas, protože já tady se věnuji nějaké příležitosti. Materiální eso, jako kdyby tady se dobře na ty věci podívejte, možná i na té cestě budete potřeba zachovat bdělou pozornost a klid, ten svůj vnitřní klid, abyste se nenechali rozhodit, protože tam mohou být takové ozvěny minulosti, které se vám úplně nemusí jako líbit, prostě to tak občas je. Ale tím, že tomu jako nedáte žádnou tu vědomou i nevědomou pozornost, prostě tam si tak jako jenom to necháte projít kolem sebe, tak díky tomu právě můžete uvidět nějakou příležitost, materiální příležitost v té materiální realitě, které může být velmi prospěšné k tomu, abyste se právě tady dostali do toho svého splnění vašeho přání. Eso pentaklu, začátek nějaké prosperity, úspěchu, velký potenciál pro úspěchu. Vy tady máte velký potenciál úspěchu, který se tady projeví ve chvíli, kdy tomu dáte prostor a kdy ten prostor třeba myšlenkový nebo energetický uvolníte, aby tam mohl stoupit dostatek. Takže opravdu, jako kdyby tohleto bylo to semínko, vy jste tady připravili nějakou sedbu svého cíle s jasným záměrem, s rozhodností a se soustředěním, vírou a s láskou.
a nemůže se to nepovést, pokud tady budou nějaké pochybnosti vaše nebo kohokoliv jiného, čehokoliv jiného, tak výsledek nebo to, co byste měli slyšet, je: nenechte se tím rozhodit, jděte si dál tou cestou za tím svým cílem, buďte sami sebou, protože se vám to velmi pěkně vyplatí. Je tady něco, v čem potřebujete posílit své hranice? Podíváme se na ty hranice. Imperátor, co? Jak to na tom jste? Je tady něco, v čem... No vy ty hranice máte už jako velmi pevně vybudované a to, co tady vlastně jako říkáte, je, že eso mečů, jasné rozhodnutí. Vy tady říkáte, že už tahle ta zkušenost, tady je nějaká zkušenost, tady je minulost, je tady zkušenost, jsou tady emoce, myšlenky spíš, tohle to jsou myšlenky, které jako se vám mohly točit v hlavě a ubližovat vám. Ale to už je jako minulostí a to, co vy tady vlastně víte, nebo máte vědět, je v té devíce inspirace, že vy tady teď máte ty velmi dobře stanovené ty vaše hranice. Velmi pěkně. Vy si už velmi hezky dokážete vymezit ten svůj prostor. S devítkou holí tady jste odhodlaní zůstat dlouhodobě, časově jste rozhodnutí k té pevnosti a k té síle. Vy tady máte tu motivaci, nenecháte si to vzít tváří v tvář nějakým obtížím, vůbec ne. Vy tady dokonce překonáváte vlastní limity a zachováváte si tady pořád nějakou sebedůvěru a otevřenou mysl. Tady je obrovská síla a ta síla, tady říkáte, no to není jen taková ledajaká síla, tahle ta síla vznikla díky setkání tady s tímhletím ďáblem, což je vlastně energie velmi nízká, velmi zachycující, uchvacující na těch základních rovinách. A ďábel, jsou závislosti, vzorce, to je určitá slabost, neschopnost, kdy člověk si třeba může spadnout do nějaké temnoty, ale uvědomit si, že vy tam jste našli tu svobodu vyléčit, uzdravit a získat neuvěřitelnou sílu. Vy jste si tady možná chviličku ocitli v roli té oběti, možná té loutky, možná oběti okolností, nebo prostě zkušenost s nějakou, něco bylo příliš, něco jste tady přeháněli, nebo něco moc chtěli, moc se to tady, úplně vás tady něco mohlo opakovaně pouštět a zase vás to vracet zpátky. Jenomže díky tomu vy jste si tady jako krásně pořád dokola vyzkoušeli ty lekce, jako vy jste to tady tak zkoušeli, tak dlouho jste tady odcházeli od toho ďábla, tak dlouho jste tady dělali to rozhodnutí, až jste se v tom vypilovali. A vy jste už teď jako mistr toho, že vy jste tohle mně připadá, že jako když někdo prostě se učí cokoliv a tím, jak to pořád opakuje i zkrát znova, tak se v tom stane prostě mistrem. Mistrem třeba vůle, pevné vůle. A vy tady opravdu máte to mistrovství té pevné vůle, mistrovství rozhodnutí, mistrovství toho, že dokážete vidět věci takové, jaké skutečně jsou. Mistrovství toho, že tady jste se dostali z nějaké jedovatosti, z nějakého takového otráveného, jako možná energie, z otráveného prostředí. Něco, co vás možná otravovalo vám to život, bralo vám to sílu, bralo vám to energii. Možná to je nějaká slabůstka, která může třeba vypadat třeba nevinně, jo, jako že tady třeba se vám něco nechce, jo. Tady takový to já nevím a nerozhodnost. A nebo to skutečně může být střetnutí se s nějakou silou, která vás tak strašně přitahovala, přitom vám to škodilo a vy jste si tady museli zvolit sami sebe a nakonec jste se do toho uvolnili, vy jste se dokázali, že vás ten ďábel tady pustil, vy jste se normálně nadechli znova, očistili od toho, šli dál, vy jste dokázali, že tady něco, na čem vám strašně záleželo, začalo být jedno.
Mně je to jako jedno. A to, že vám to jedno, to, že jste na tom nereagovali, najednou se tady otevřelo slunce, rozsvítilo slunce, přistávám tady prostě nějaké Porsche, prostě, abyste se tady mohli na tu cestu pořádně svést, protože vy se umíte rozhodnout. ESO mečů je jasnost, jasný rozum, byste to prokoukli. A pokud tenhle týden má mít nějaké poselství, tak je to právě to, že vy tady dokážete se velmi rychle rozhodovat, dobře se rozhodovat. Velmi dobře uvidíte za věcmi, jaké opravdu jsou, bez příkras. Vy si tady udržíte nějakou vizi, udržíte si tady nějakou pohodu. A zúročíte tady určité zkušenosti, které jste možná i takové to nastavení osobnostní, které jste možná v minulosti si dostatečně procvičili na nějaké věci, která mohla být velmi složitá. Nicméně realita příštího týdne vám tady jasně ukazuje, že tady jsou 2 ESA, 2 nové začátky, odstřihnout se od té minulosti, začít znova si uvědomit ty krok po kroku se tady dostávám do toho, abych se cítil nebo cítila dobře. Tady je velmi, všimněte si, jak je tady tahle ta řada, je vlastně karet, které jsou docela jako relativně oproti těm ostatním problematické. Je to proto, že vás tady skutečně mohl tady tenhle ten ďábel takhle trápit, ale vy jste se prostě od něj osvobodili, stali jste se sami sebou a čas od času to prostě se může tak jako ťuknout a tak, že vám prostě tohleto chce přijít na návštěvu a vy řeknete ne, jako děkuji, tou svou vysokou vibrací, tím svým rozhodnutím, pohybem, že konáte, činíte, na určité věci už nereagujete. A jdete s lehkostí dál. Možná je tam i smysl pro humor, takže tady hodně bude smysl pro humor. Možná tady bude pro někoho konkrétně nějaký rozhovor, kde si jasně vymezíte sami sebe a jasně tam něco jako se skončí, jasně se tam od něčeho spíš osvobodíte, obnulíte, vy se tam v tom týdnu z vás něco úplně spadne, prostě protože tady něco myslíte opravdu vážně a už jako doopravdy vážně a už tam není žádná další možnost a už tam je fakt jako jasná ta cesta. A to je neuvěřitelně silné. Nebo to může být také o tom, že tady je nějaká osoba velmi dominantní, která chce tady mít ten vliv, chce vás tady dostat na svou stranu, chce možná i přes emoce získat tady něco z vás, nějakou svoji energii. Není to vůbec problém, že vy to můžete použít tu energii vlastně pro sebe, pro svůj prospěch, zneutralizovat to, ale to, co tady je důležité, abyste pracovali, abyste v tom týdnu dělali reálné kroky a abyste tady v té realitě se jí snažili jako tvořit, pracovat, chodit ven, být ve spojení s přírodou, protože možná tam bude nějaký test, jestli jste už opravdu to vyřešili, jestli už jste zatím. A ta odpověď ano, už jsem tady zatím, už jsem takhle za vodou. Už jsem z toho venku, už jsem se tady jako osvobodil nebo osvobodila v té svobodě. Takže to je asi tak, bych řekla, poselství toho týdne. Vy jste tady na té dobrodružné cestě už opravdu bez jakýchkoliv zátěží a už se tady nenecháváte vlastně vábit zpět. Bych řekla, že vás tady možná něco bude vábit zpět. To už jako nepůjde, no, protože tady jste jako s nadhledem, ale už nejste naivní. Vy tady máte velmi silnou, jste tady objevili sílu rozhodnutí, že když se fakt rozhodnu, a to je opravdu o tom, já se rozhodnu tady pro tu věc konkrétní, tak to prostě vím, že je to pro mě dobře, vím, že bych to měl udělat, že mě něco škodí, že něco mi nevyhovuje, tak to dokážete pro sebe udělat. Vy tady dokážete udělat spoustu věcí pro sebe. Takže to je výklad nebo zamyšlení se nad těmi možnostmi příštího týdne pro první variantu.
stát si vlastně sami za sebou, i pokud jde o ten vztah, vybírat si zdravý vztah, kde můžete být sami sebou. Tak o takový vztah stále a stále vlastně se pokoušet. Tak já vám děkuju, mějte se hezky, když se vám to video líbilo, tak mi to zkuste dát vědět, pokud se vám bude chtít různými způsoby, je to možné v komentářích, je to možné v těch takových těch tlačítkách, co se mi líbí, a nebo jenom tak mi to pošlete energeticky, já to určitě zachytím. Ne vždycky teď třeba mohu úplně rychle reagovat na ty vzkazy, protože si je fakt chci v klidu přečíst a pokud nemám ten klid, tak je nečtu, takže vydržte, já určitě reagovat vždycky budu. Mějte se báječně, mějte se krásně, přeji vám krásný týden a užívejte si život. A my jdeme na druhou variantu. Druhá varianta, naladění se na nový týden, na týden od 4. do 10. listopadu 2024 a my se podíváme na nové možnosti toho týdne. Nový týden, to znamená nové možnosti. My jsme otevřeni novým možnostem, my určitě s radostí vítáme změny, protože život je změna, pořád se něco děje, tak se na to podíváme, co se bude dít ten příští týden pro druhou variantu. Tak, co se tam bude řešit? Co tematicky se tam bude řešit? Něco, co se týká nového plánu. Jako kdyby tady nastal úsvit ve dvojice pohárů. Další šance pro vás, nebo pro co? A 4 pohárů. No, pokud jsou tady očekávání, že tady čekáte na nějakou obnovení vztahu, tak možná, že to nebude takové, jako jste si mysleli, že by to mohlo jakoby být. Co tam bude ještě aktuálního? Tam si možná uvědomíte, nebo možná tam přijde taková věc, že vy budete mít skvělou příležitost v tom posledním soudu něco nového začít, ale to něco nové bude zbrusu nové. A nebude to souviset s tím, co bylo jako, že to nebude staronové, bude to zbrusu nové. Bude to možná jako uklidnění určitého vztahu, možná to bude skutečně jako začátek nového vztahu, nebo to bude jako poznání, že něco, co v minulosti jste tomu třeba dávali šanci, nebo někomu jste tady dávali šanci, tak může to být poznání, že to není úplně ono a že to prostě není teď jako aktuální. Ale máme tady v tom bláznovi, jakože že se vám uleví. Že vás možná nějaká situace pustí k tomu, abyste ve dvojce pohárů se cítili v pohodě, abyste se cítili v tom, že skutečně můžete najít, nebo že máte mít u sebe člověka, který je s vámi spřízněn, tu správnou osobu. Protože tady 4 pohárů, jako kdyby říkala, tohle není to správné a ty karty říkají, že se ani nemusíte do toho jako nutit a snažit se namontovat někam, kde v podstatě cítíte, že to není pro vás. Protože vy tady můžete znovu uvidět ten svůj v plném bohatství a v hojnosti. Nebo tady mohlo být ukončeno období, kdy máte nějaký nedostatek příležitostí k seznámení. A nebo je tam v určitém druhu vztahu k tomu nějaká apatie, která může způsobit, že už tam není prostě žádná další cesta.
Co se tam dál děje? Poslední soud. Poslední soud je taková zvláštní karta nějaké vyšší moci, která říká, že tady k vám přichází ten vztah, nový vztah, a že možná ten vztah ale úplně třeba nevidíte jako reálný. A protože tady třeba myslíte na nějaký vztah, který už dávno není a skončil. Pokud se dokážete nastavit do tohohle slunce, do těchto krásných zářivých barev, tak je tady úplně možnost začít bez toho, aniž byste se museli řešit cokoliv v minulosti. Takže kde potřebujete teda přivítat něco nového s tím bláznem, tu změnu, jaká to bude změna a kde ji potřebujete, abyste si dokázali vybrat pro sebe takovou jako zlatou střední cestu. Abyste se dokázali těšit ze života v těch každodenních maličkostech, abyste se dokázali rozhodovat pro to a uvidět pro sebe to dobré, to, co vám tady prospívá, a abyste se tady vlastně rozhodli, že už nemusíte tady být připoutáni k něčemu, co je už nefunkční, a místo toho se hezky rozhodli se překliknout do nové verze, do nových možností a hlavně uviděli ty nové možnosti. Protože možná tady je ten vztah, tady je ten člověk a ta dvojka nám říká, jako já váhám, mám do toho jít, nemám do toho jít. Svět je taky jako další karta toho, že život nás vede, život vás má rád. A co ta změna teda přinese, nebo když potřebujete přivítat změnu, tak co ta změna přinese? 9 pohárů. 9 pohárů, ano, jak se říká, pokud něco nemáme, nebo něco skončilo, nebo jsme něco nedostali, něco bylo tady ukončeno, tak to bylo jenom proto, aby jste dostali něco mnohem lepšího, respektive na vaši ochranu, na to, abyste se tady mohli cítit dobře. A teď přichází to, co se cítíte dobře. Tady se ukončuje období takového toho, možná vracení se do nějaké takové jako nálady podzimních chmur, kdy se tady přemýšlí o tom, co nemůžete změnit, o tom, co nezáleží na vás, ale třeba na jiné osobě, na to, až to nějak dopadne, jak to dopadne. A možná tady je nějaké vysvobození, které můžete vnímat jako konec, ale vlastně je to vysvobození, je to začátek, abyste mohli jednat s lehkostí, autenticky a rozhodovat se pro něco lepšího ve svém životě. Co tenhle ten týden bude takovým největším motivem, co vás tam bude motivovat, nebo kdo vás bude motivovat? Děti. Děti. Ale zase nový začátek, tohle to je takový ten začátek pomalu, drobnosti života, které vás obklopují, drobnosti, drobné radosti života, dovolte se jim otevřít a otevřete se tady tomu novému světu, kde možná jste, novému světu, kde možná jste možná trochu nejistí, nebo se to učíte se tam vidět ty věci, příležitosti a učíte se v té oblasti, jste tam nováčky možná, něčem, se tady otevřela cesta do nějakého, ale hlavně bych řekla, že tím hlavním motivem je něco se dozvědět, vyměnit si tam prostě nějaký třeba nějakou dovednost, nebo i setkání, nebo takové zprávy, které vás tady můžou podporovat. A zase tady máme milence, ty byly i v první variantě, podporovat k tomu, abyste kráska a zvíře. Věci nejsou takové, jak vypadají. Aha. Dvojka pohárů, kráska a zvíře. Zprávy, rozhodování se, rozhodnutí se, proto se uvolnit do
splnění přání do té radosti života, uvolnit se a dovolit si tu radost. Ten týden může být velmi příjemný, pokud si vlastně ho dovolíte vidět jako příjemný. Pokud už si opravdu řeknete, já už se tímhletím, co bylo a vlastně tady asi nevyřeším, už je to hotovo, skončeno, vyřešeno, já už tady asi tím nechci zabývat a ani mě to nebaví a tak mám něco lepšího na práci, nemám, tak jdu dál. Jdu se prostě rozhodovat, objevit ten svět a objevit to, co si možná přejete. Možná si tady formulujete to, co si přejete, vztah, který si přejete. A bude to na pozvolnosti, postupnosti a opatrném našlapování, ale bude to také na nějaké volbě. Takže vás tady může motivovat nějaký vztah, vaše rozhodnutí, nějaký člověk, nějaké zprávy, a zase zprávy, zase jako kdyby vás něco inspirovalo, jako kdyby vás možná ze světa něco inspirovalo. A ve vás se teď probudí nějaká radost. Takže pokud jste tady byli takový jako divná nálada, nemůžu se do toho energeticky dostat, pořád se tam otáčím, takový to, jako kdyby na mě něco padlo, tak takhle se to promění a v ten další týden tady má spíše pro vás takové objevování nebo komunikační lehkost. Já se chci zeptat, jaký máte udělat malý krok směrem ke svým cílům? Je tady nějaký krok? Trojka pentaklů, no, máte skutečně dělat nějaké kroky v realitě. Máte se tady vlastně učit ve smyslu, bez práce nejsou koláče. Jak co do toho dáš, to se ti vrátí. Ono se to nestane jenom tak. Je to díky tobě, díky tvé zásluze. A vy tady máte spolupracovníky, kolegy a vy jste tam velmi jako osoba, která může i v tom týdnu být, nebo máte kolem sebe takovou, objeví se tam ta osoba, která je hodně v pohodě, která je jako oceňovaná, která přinese úplně změnu toho větru, toho směru a myslím si, že ve trojce pentaklů vy se budete věnovat pracovním oblastem, každodenním záležitostem, v těch postupovat, učit se a uvědomovat si, že v tom je možná právě to naplnění toho, že se vám tady může podařit dovršit nějaké dílo. Je tady docela dost těch pážat, to je zajímavé. No a další páže penízků. Možná tady jste uprostřed dětské energie, nebo tady hodně zpráv k vám letí, nebo skutečně se vám dostává pomoci a podpory v tom, abyste se zlepšovali ze všech stran. Tady máte někoho, kdo vám chce být podporou. Tak. Možná se tady prostě budete jeden od druhého učit prostřednictvím nějakého díla, nějaké práce. Studovat, růst, zlepšovat se den za dnem až do toho, že tady vlastně jste velmi jako samostatní a proběhne tady docela podstatná změna. Takže co dál si tam můžeme o tom říci? Co vám může přinést více klidu, nebo jak to je s tím klidem? Máte tam ten klid, nebo je tam něco, co vám má přinést více klidu? Další páže, tak už tady máme poslední ze 4 pážat. I to tady máme v jedné řadě. Všechny najednou. Nějaká zpráva vám může přinést více klidu. Komunikace. Když něco nevím, tak se zeptejte. Snažte se formulovat ty věci jasně. Snažte se si tady brát ty sousta jednotlivá. Protože ono jde vlastně o nějaké v podstatě velké rozhodnutí. A pokud je tady vztah nebo nějaká osoba, tak tady je opravdu taková až jako přestřelka různých dotazů a zpráv a rozhovorů.
kterou můžete hodně si nějak jako vzájemně možná pomáhat. Možná tady nějaká vzájemná pomoc, nebo tady poznáváte, buď ten vztah sami sebe. Vy jste se tady nějak rozhodli. Já se chci zeptat, jestli tady mi karty teda odpoví, o čem jste se tady rozhodli. O lásce, o štěstí, o pohodě. Je tady se rozhodujete o nějaké citové nabídce, o vztahu. Rozhodujete se, no, je to takové jako fakt, jakože zvažujete tady, možná je tady příchod někoho, kdo vám tady nabízí už něco jako daleko vážnějšího, kultivovanějšího, opravdovějšího, co je doopravdy, opravdový vztah. Může to být na bázi, nebo přinést dobrý vítr, dobrý vzduch, takový čerstvý, krásný, příjemný čas do vašeho života. Rozhodnutí se pro takové vztahy. Jaká energie, jaká vás bude provázet energie aby vám to jako trochu usnadnila a pomohla. Tak jaká energie? Tak jednak je to energie určité spravedlnosti, pravdivosti, to, že si můžete skutečně to, co do toho dáte, tak to sklidíte. To bude to spravedlivě, se vám vrátí to, co vložíte. Budete vidět jasně, zvažovat ty věci, bude tam i nějaká taková další vyšší ochrana a možná tam bude i ty rozhovory v tom novém začátku o těch dalších možnostech a horizontech. Takže to je to, jaká energie bude vaším průvodcem, jaká tam je ještě energie, která vás bude provázet. 10 pentaklů, finanční spokojenost, může se vám dařit práci v pracovních věcech, můžete tady mít nějakou nový plán, novou vizi, kariérní vzestup, spravedlivost, oficiální rozhodnutí pro vás, úřední rozhodnutí, která vám tady vlastně poskytnou takový dobrý odraz pro to, abyste tady z toho měli ten materiální prospěch. A teď se teda ještě chci podívat na tu otázku, kterou jsem měla, že ještě v tom prvním výkladu, jestli tam jste v těch hranicích, jak na tom jste s těmi osobními hranicemi, vy a osobní hranice, jak to bude? Budete je mít jako v pohodě, nebo je vám někdo bude... Ne, vy si to prostě tady vy si to jako nenecháte vůbec rozhodit. A tady hlavně ty ženy, tady jsou jako kouzelnice života, které si tady jako kouzelné víly, si tady prostě tančí tím životem a o vaše hranice nemám vůbec starost. Pokud to má být to, že vám je někdo bude chtít jako trošičku posunout, někdo tady na vás může vyvíjet tlak a nátlak, a tak síla ne, jako vy tady jste fakt sami sebou, můžete si zrealizovat to, co sami chcete, můžete se dostat přesně tam, kam potřebujete a to shrnutí je, že jste se posunuli dál na další vyšší metu, kam vás to pustí ve chvíli, kdy přijmete, že už nějaká ta minulá zkušenost, ta minulá etapa, minulý díl tohohle seriálu, toho možná, co bylo v minulém týdnu, takže to je prostě pryč. Protože pokud si to neuvědomíte, tak byste mohli zůstat jako letargičtí a nevyužít ten potenciál toho týdne. Ten potenciál týdne je tady jako nové možnosti něco se naučit, nový začátek, být v lehkosti, posunout svoje dovednosti k tomu, že tady zvládáte, stáváte tady mágem, zvládáte tady něco vytvořit, vy tady možná zvládnete i nějaký problém, díky tomu, že se vám ho podaří dobře vykomunikovat, jako kdybyste si i dokázali poslechnout ty druhé, jako kdybyste si dokázali i to, že tu věc neberete extrémně důležitě a vážně, opravdu to dokážete komunikovat srdcem a dokážete dělat reálné kroky. Víte a znáte, jaké jsou tady ty zákony nebo
víte přesně, co je správné a co pro vás není správné, dokážete mít ten odstup, máte tady i nějakou jako vyšší ochranu a můžete postupovat dál a dál bezpečně, protože vy se tady posunujete po tom žebříčku nahoru a posunujete se tady k tomu, aby jste se vlastně dostali do spokojenosti díky tomu, že vlastně zvažujete každý krok, možná krůček po krůčku k tomu naplnění a k té pohodě, rodinné pohodě. Možná jste se rozhodli pro tu rodinnou pohodu, 2 pohárů, milenci, 10 pohárů. Rodinná situace se tady určitě uklidní, protože vy se tady jako dokážete nahlédnout ty věci klidněji a sklidnit se. Co se týká vašich hranic, tak vstupujete tady možná do nové oblasti svého života. Říkáte si, co tady dělám, já to vůbec jako neumím, ale začínáte tady se velmi rychle učit a to tak rychle, že se tady stáváte tím, kdo už jako samostatně tvoří a komu to jde vám to půjde od ruky v tomhletom týdnu. Budete tady mít jako fyzickou sílu, budete tady mít sílu jako něco dokončit, budete tady mít i 9 poháru, což jsou jako dobrý pocit. A ten dobrý pocit bude vlastně díky tomu, že nějaká situace, která vás tak jako otravovala, opravdu otravovala, je pryč. No a nabízí se tady vlastně to, že se tady vlastně můžete vy stát i možná někdo ve vašem okolí pro vás stát velmi příjemným člověkem. Že se tady dostáváte do toho, že vás to tady baví, no. Protože vy se tady dostáváte do té odměny za to, že jste jako kdyby odměněni, nebo se tady dokážete vidět, kam vlastně směřujete, co chcete. To je nějaká finanční stabilita, nějaká možná i nějaká jako kdyby zabezpečení finanční nebo v rodině, to je velmi... A nečekáte, že to udělá někdo jiný, chcete si to zrealizovat sami krůček po krůčku, si objevovat ten svůj nový potenciál a svět. Takže já si myslím velmi příjemný týden, velmi příjemný. A tady je vidět, že pokud se někde objeví karta 10 mečů, tak to není vždycky jako katastrofa, naopak. Tady je to velmi, velmi dobré znamení, protože díky tomu se vám tady dostává hodně prostoru pro to, a hezké energie, abyste se tady stali v té síle mágem a v dostatku finančním. Ta láska tady je cit, pěkné věci, síla rozhodnutí a i justice, která říkám justice, poslední soud, jsou karty, svět, to jsou všechno karty té vyšší moci, která tady v tom týdnu je tady s váma, vedle vás, někdo tam, nějaký ten anděl strážní stojí a můžete ho požádat třeba o pomoc a o klid. A o klid třeba nebo umět se dobře rozhodnout. Energie tady bude, zprávy tady budou, možnosti tady budou, vize tady budou, plán tady bude, všechno bude, uvidíte. Tak já vám přeji pěkný týden, ať se vám tento týden líbí, ať se máte moc hezky, ať se vám daří ve všech směrech, ve všech oblastech a já vás mám ráda. A děkuju, že se díváte. Sierra.